Takže what up? No, dneska si zahrajeme Ghost of Tábor a bude to první video na tomto kanále, takže no, zahrajeme si Ghost of Tábor, aby mohli lidi, co neumí anglicky, taky sledovat gameplay a mohli tomu rozumět. No, takže dneska si dáme Missile Silo a mám tady, nevím, jak se to jmenuje, 2 magazíny, žádný to, prostě takový neketrán, nic moc. Takže jdeme na to. Deploy. No, takže jsme tady. Jdeme na to. Nejhorší kam spawn. Mám tady pistolku, jestli tady je nějaký magazín nebo co. Skřínka. Dobrý Jan. Kámo, co to je za kidery? Tak to nechci. Co to je? Tommy gun. Tandaríny. Já se bojím. To je gangbang, kámo. What the hell? Kámo, kde všichni jsou? Co to je? Dobrý, nic, jdeme dál. Kámo, já nechci jít tam dolů. Já se bojím. Někdo se healuje, já to slyšel. Ve svinuchy. What? Do you hear me? Yo! Helna, kámo. Trust no one, kámo, to je hlavní pravidlo. Já jsem je chtěl jenom nalákat. To počkám, posečkám to chviličku. Nejhorší spawn, kámo, na světě. Čumek to, kámo. Nic nedělám, zahodím ovladač. Kámo, je normální. Jdeme tu, kámo. Já to tu vyzabíjel. Yes! Haha! Yes! Upgrade! Tymiáne! Blbej! MP5. On to nezastaví PP6. Tak pojď. Měl 2.
Kámo. Divu. S tím bojem jako kráva, kámo. Jsme tady to. Sviňucho. Oh, yes. Ty jsi dostal vyklepáno. Let's go. Jeden kill, kámo. Hej, jdeme zase na Missile Silo. Jako obrovský pokrok, co jsem jako měl. No, jako nic moc, ale větší pokrok, co jsem měl minule. Ale zbraně stejná, to je JPC a jdeme zase na Missile Silo. OK. A spadla hra, no super. Yes, to spawn jsem přímo chtěl. Je tady Twakeův cheese? Není. Škoda. Tak pojď. První krabice. NRS. Večeře. Sviňuchy. Nice. Jsem měl impact sviňuchu jedna. Doktek. Stavě vyklepáno. Sviňucha. Let's go. Ukáž. Tady už asi nikdo nebude. Luke God dostal z vyklepáno. Můžu si tě vzít do bunkru? Kámo, dostal headshot. Můžu si tě vzít do bunkru? On se jde spawnu. Ach jo. Let's go! Look God. Volk? To co? Head. Nice. OK, jsem tu. Jdeme na to. Neříkej, že je to ten spawn, který si myslím. Dobrý. Dobrý není. Co mele? Co meleš? No dej mi tuktek. Budeš ve videu. Sakra. Co to je za bug?
Sviňuchu. Co to je za bůk? Aha, level 1. Je to kámo tak lagoval. To není normální jako. Hele. Naštěstí jsme aspoň strůvali. OK. GG subgony. Lampo GG. OK, takže toto bude asi pro dnešek všecko. Příště si dáme Island. Dejte tam 1 like a uvidíme. OK, takže čau.